Jedna z nejvytíženějších pražských ulic, která spojuje Karlín se Žižkovem, bude uzavřena, protože musí projít celkovou rekonstrukcí. Vzhledem k velké intenzitě současného provozu a k tomu, že pro provedení stavebních prací musí být Husická ulice zcela uzavřena, připravila technická správa komunikací hlavního města Prahy i objízdné trasy. Jedná se o kompletní rekonstrukci, kdy dojde k absolutní přestavbě této ulice. Změní se částečně profil chodníků, tak aby tam už nedocházelo k parkování, přestavíme také všechny vrstvy vozovky a kompletní konstrukci vozovky z důvodu toho, že se jedná o velmi vytíženou komunikaci, dalo by se říct až jako městskou radiálu. Musíme celou stavbu rozdělit na 3 etapy. A protože budeme dělat kompletní přestavbu, bude vždy tato ulice uzavřená právě v tom daném úseku, kde bude prováděna stavba. Objízdné trasy budou vedeny po ulici Seifertova a Prokopova u první a druhé etapy. U třetí etapy zatím připravujeme kompletní dopravní opatření. Přestože oprava Husické ulice bude probíhat po etapách tak, aby byly minimalizovány negativní dopady na plynulost silničního provozu, městská část Praha 3 očekává, že situace bude velmi komplikovaná. Jelikož se jedná o jednu z páteřních komunikací Prahy 3, tak to bude zátěž. Samozřejmě budeme se snažit maximálně víc vstříc všem rezidentům, kteří zde bydlí, takže se opravdu dostanou do svých bytů. Pokud jde o obchody, bude ve spolupráci se stavbou umožněno zásobování v nějakém režimu. S městskou policií i se státní toho, co koordinujeme, máme připraveno různé opatření, ale to vše budeme koordinovat na základě toho aktuálního stavu. Celková rekonstrukce Husické ulice v Praze 3, která bude zahájena 12. března, je naplánována na 270 kalendářních dní. To znamená, že dokončena by měla být na konci listopadu letošního roku. Milan Řepka, Televize Praha.